Jdeš pozdě. Přišel důležitý telex. Právě jsem odcházel z ambasády. Je tu? Dobře. Harry, to je Josef. Josef Merhardt, Harry Walter. Těší mě, Josefe. Pane Walter. Mandy, dej Josefovi skleničku. Posaďte se. Díky. Vy jste diplomat? Ano. Myslel jsem, že se ambasády sovětského bloku hemží špiony. To máte pravdu. Co jste tedy vy? Měl byste o mě vědět dvě věci, pane Walter. Klidně, Harry. Já nejsem žádný kariérní diplomat. A jsem i špatný komunista. Díky, Amando. Chutná vám? Výborné. Dobře, tak proč bych vám měl věřit, Josefe? Z toho nejlepšího důvodu, co znám, Harry. Je totiž jedno, když nebudete. Mandy, zlato, udělala bys něco pro mě, prosím? No ano, když mě tak pěkně prosíš. Běž nám připravit šťávu z pomeranču a přidej do ní také trochu ledu. Harry, vždyť jsem ti říkala, že nejde lednice. To Mandy, však ty si umíš poradit. Vem si kyblíček a zajdi nahoru k sousedům. Víš, co myslí? To vypadá, jako bys chtěla, abych tady nebyla. Jak jsi proboha na tohle přišla? Tak běž. Tak vy máte nabídku? Ano. Poslouchám. My, tady moje vláda, provádíme pravidelné dodávky jistého cenného zboží. Jde-li o zlato, mluvte. Nikoli. O stříbro. Pravidelně dodávané naším přepravcem. Odkud? Stoli Street do přístavu Tilbury a naspět. Proč naspět? To není důležité. Ať je či není, zajímá mě to. Obchodujeme na londýnském trhu s drahými kovy. To se mi zdá. Je to tak. Když je cena nízká, kupujeme. Odvezem to domů. Když cena vzroste, prodáváme. Zboží jde zpět. Darebáci komunistický. Je to chytré. Znáte trasu? Mhm. Jaký druh vozu? Kamion s kloubem. Lidi? Tři. Řidič a dva vzadu. Jsou ozbrojeni. Střelci, zbraně. Ne. A vysílačka? Ne. Spolupracují s policií? Ne. Proč? No, to je jasné. Jaký náklad obvykle vozí? 3 až 4 miliony. Liber. Ve stříbře. 4 miliony. Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Já bych rád. Tak proč tedy ne? Mám pohotovost. Taky drž u mě. Předpisy. Se poruší. Nemyslíš si, že bych nechtěl? Nevzdej to. Někdy na sever od Katmandu. Znám jinou verzi. U těch zelenouký. Šedovlasý nenápadný malý skot. Co je s ním? Kdyby proti. Dohodneme se. Jak? Ty to neřekneš a já taky. Souhlasíš? To zní dobře. No, tak už pojď. Do mého soukromí. To je lákavé. Přepadení. Šesté patro. Černá magie, vyspavač zvířat, krmení pro kočky. No tak rej. Hej. Tenhle večer je Amandy. Proplížíme se do mého pokoje. Řekla jsi proplížíme? Víš, co myslím? Je. Nikdo o nás nebude vědět.
To nemyslíš vážně. A víte, proč nechtějí jet? Nevím. Nehrajou tam golf. O nich si mi neřekla. No, je hrozná, víš, pořád něco má a člověk nemá kam jít. Kdo je to? Který? Ten s přízvukem. A s jakým? Mám tě. Ne, Mandy, ne. Oh, co tu děláš? Co se děje? Co pak ses nachladila? Ale... Vitamíny? Ale ne, jen pijem. Dneska třetí láhev. Mám tu Harry Hladžova. Jsi odvážná. Jen pijem. Škoda. Co jste měli? Alkohol. To vidím. Tak pojď, Reji. Ne. Ale ne. Tohle to nejde. Chceš si zavolat? Tam je telefon. Ne, nechci, musím jít. Nezlob. Stejně mi nedáš na vybranou. Čtyři pět Průstředí. Slyším 4-5. Volali jste mě? Jo. No já tu nepípal. Hned 4-5. 4-5. Jo, čekám. Přesuňte se okamžitě k domu s referenčním jménem Tango Foxtrot 2. Hoboj vás čeká. To dělá body. Ohlásil nemoc. Nemoc? Slyšel jste. Rozumím, 2-4. Tady bude otevřeno, ano? Až bude kamion náš, jedem tudy. Projedete? Jistě, po 400 metrech je otočka. Ovce? Ne, obilí. Po otočení se vůz vrátí na hlavní. Dalších 300 metrů a pak zas najede na dálnici. Je to hračka? Ano. No, tak co? To by asi šlo. Je to perfektní. Jak zastavíte kamion? Srážka. Skutečná? Ne, jako oblaka dýmu, naražený chladič, kuřecí krev. Proč ne? To znám. A? Riskantní zvědaví klemdoucí volají policii. Harry, to nemá chybu. Zatím si to necháme do zálohy. Nenávidím policejní auta, mají to snadný. Musí mít vybavení, aby pochytali všechny zloděje. No jo, když si tě Bobby oslovoval pane. Cože? No jo. Jedete v sobotu na koníčky? Jak jinak, můj nový žokej jede poprvé. Ovšem, vždyť vím. Je dobrý? Možná nový Willy Šumak. Ano. Ale pěkný pacholek, pro první závod se mu nabíjí 1200 liber a víš, co řekl? Ne. Pane, za tolik ani nezvednu sedlo. Možná jezdí líp, než myslíte. To tedy doufám. Jede? Ano, to by měl být on, Roy. No? Úplně si o to říká. Měl jsem pravdu? Byli tam dva Harry. Musí mít střelce. Ne, jeden je z agentury a druhý z ochranky. Je mu 55 a nestojí za nic. Je to jako dětem vzít kuličky. Měli bychom něco udělat pro Anglii. To jo. Je to vlastně oběť, že? Já se rád přidám. Karel Marx by nesouhlasil. Ale Harry Walter. Dobrý den. Myslíš? Tak nebuď protivnej. Nesu ti krásně horký kafe. Co nemoc? No, měl jsi mě vidět. Jo, to měl. Něco ti řeknu, neuvěříš. Nemohl jsem ani vlézt do postele. Do čí? Tak co? Nic, nepohlis ani záslony. No, to starý nebude moc rád. Tak se s tím bude muset vyrovnat. Jo. 7 trpaslíků sedělo v lázni, bylo jim prima. Jeden vylez a bylo jim zima. To ty jsi chtěl vědět, co je to za diplomata? Jo.
Nějaký Merhard. Josef Merhard. Z ambasády? Jo, z obchodního. Viděl jsem ho u Debory a Amandy. A? Ohrožení bezpečnosti. Co, Mandy? Hm? Pozitivní nález dělá na ministerstvo obrany. Ne, stráž, jediný tajemství, který v sobě nosí, je termín přezbrojení naší armády, to víš. Ale stejně. I když celý národ spí, hodný dojil tu pilně bdí. Dětský veršovánky, řekneš mi... Kdo je to? Chci o Merhartovi vědět víc. Alfa 1 pro 4-5? 4-5. Neviděl jsi někde 3-7? Ne, Alfa 1 ráno, ne. Viděl jsem ho včera. Včerejšek mě nezajímá. Až ho uvidí, řekni mu, že s ním chci mluvit. I hned. Rozumím, Alfa 1. Máš to pěknou vyhlídku. To jo. Jestli má krásný pozadí. Co chceš dělat večer? Jdu k holiči. Spokojena? Jistě. U Jay to bude jako vždycky. Rodinný dýchánek s lososem a jahodovým koktejlem. Mm. Dnes uklízíš obývák. Vždyť já vím. Fajn. To mě mrzí včera s tím Doylem. To mi říkej. To pípání. Co pak, on je doktor? Ne, něco jako Polda. Polda? No, nemluví o tom, tak nevím jistě. Policie, ale ne obyčejná policie, víš? 6 telefonů do zámoří na toto číslo. Od minulé soboty do úterka do rána. Odkud? Libie, Bengázi. Bengázi, postaru. Plukovníkově stráži? Kdo ví? Odposloucháváte jim hovory? Mám přítele na poště. Od 9 hodin v úterý se tam nepohla ani myš a telefon nikdo nebere. Proč? A kdo tam bydlí? Hlavně Aziati, arabští studenti. Nemrknem se tam? Proč ne? A vy dva bez výstřelků. Body to znamená... Jo, vím, co to znamená, pane. Dobře. Zdravím, Harry. Roy, rád tě vidím. Tak, co novýho? Chtěl jste v pondělí, že? Ano. Co pak, jsou potíže? Ne, ale v úterý by to... Mladíku. Bylo... Ano, pane Voltre. Ty rohlíky nejsou čerstvé. Ale pane... Můj drahý, Chrissy jsem dělal v pekárně a tyhle jsou včerejší, ohřáté. Chci čerstvé rohlíky, rozumíte? Ano, pane Voltre. Díky. Ne. Tak, co jsi říkal? Že v úterý by to mohl řídit Dusty Rhodes. Je skvělej řidič. Znám Dusty Rhodes. A co mu brání, aby pro nás nejel už v pondělí? On sedí. V pondělí ho pustí na kouci. To je důvod. Vážně ho pustí? Ano, je to zařízený. Dobře, poptám se a uvidíme, zda se to dá posunout. Ostatně... Dělám jim laskavost, takže by nám mohli vyjít vstříc. Zbývá ještě čerstvé jedna rohlíky, věc. Čerstvé rohlíky, pane Voltře. Děkuju, Andrew. Je to, milý pán. Co bude stát ta další věc? Jak jste to poznal? Bavíš mě. Dusty ho kauce. Kolik? 4 táci. Nejvyšší sazba. Někdy mám pocit, že tady snad financuju kosmický program, Roy. Byty na druhé straně jsou prázdné. Tak jdeme. Ahoj. Ahoj. Jak ti říkají? Uvi, a tobě? George. A dál? To je fuk. George, to je ale divný. Tak. Jdeme nahoru. No já vím, slyšel jsem. Hej.
Body. Pěkný čistý konec. Jo, asi špatná instalace. 4-5 alfa 1. Slyším 4-5. Mrtvá arabská holka ve vaně. Spatí do vodu elektrického hřívač. Někdo ho nadafičil nebo se uvolnil, těžko říct. Poznáváš jí? Ne, takhle ne. Dobře, 4-5 konec. Kdo z našich umí arabsky? R7-1, ale má letět v poledne do Káhyry. Odvolejte ho a pošlete sem. Bude tady teď chvíli dělat chůvu. Spokojený, Dusty? Jo, dobrý. Baterie, kabely, kontakty. Ještě něco? Brzdy. Jo, brzdy. A je to. Už to umíš. Dobrý učitel. Čerstvý vzduch. Voní sladce, co? Jo. Tu kauci, kdo ji zaplatil? To není tvá starost. Má to u mě. To jo. A můžeš se mu brzy odvděčit. Kšeft? Takže, kdo tohle platí? MI6 nebo CI5? Koupil jsem pivo. Za to tě protře. No to se uvidí. Ty si dáš kýdlu víno. A mají nějaké? Jo, mají portugalský růžový. Docela ujde. V téhle hospodě? Byla to kavárna Lisabon. Vážně? Hej, co to po těch Indiánech zbylo? Moc ne. Na zdraví. Jo, na zdraví. Tak. Co se zjistil o tom komunistovi? Berhardovi? No, je to ataše obchodního rady. Politicky aktivní? To se nám neukázalo, spíše naopak. Co myslíš? Prý by rád zběhl, je na seznamu potenciálních zběhů. Dál? Nebaví ho to. A politický a taky asexuální. A na návrat domů se vůbec netěší. Ženatý? Jo, ale sám. Žena dělá doma v těžkém průmyslu. Žádná láska. Podle našich zpráv. A co dělá on? Obchod, hlavně kamery a fotografické zařízení. Proč tě to zajímá? No, my dáme ho s jednou dámou. Z ministerstva. No? Pochybuju. No, konce měsíce bude party s vodkou a kaviárem. Zeptám se. Na zdraví. Ahoj, Mandy. Ray. Až budeš hotová, můžeš se pustit i do tohohle. Už jsi 10. v pořadí. Ne, jo. Je tu Debora? Ne, přijde v 6. Vždyť ti to telefonovala. Jo, telefony, není v nich slyšet slovo. Nezdá se ti, že máš si tou gumu? Tvůj přítel Josef Merhart. Co pak je s ním? Potkal jsem ho. Vážně? Jo, na jednu večírku na velvyslanectví. Může být? Máš klíč? Co? Od bytu. Ne. Nevadí, dveře jsou na petlici. Já nepospíchám. Nedáš si něco k pití? Jo, rád. Tak si běž nalít. Přijdu hned, jak to tady skončím. Jak chceš. To Sherry můžu jen doporučit. Jsi hotová? A s čím? S autem. Nebaví mě to. Tak náhle? No, znáš to. Myju auta, zahradničím, poklízím. Je toho někdy moc. Tebe tlačí boty.
Jsou mokré. Nalij mi šery. Jen se převléknu. Jak si dáma přeje. Co jsi dělal v mé ložnici? Já? Jsem nevinen. Máš tu šery. Jdeš večer pryč? Správně. A už jíš kam? Sadler's Wells. Netušil jsem, že jsi na balet. Nejsem. On. To je... Toho neznáš. A konec vyšetřování. Jdu se koupat. Umyju ti záda. Ne, díky. Tak co pak je? Rychle, rychle, zalezte do mě! Tak hoďte sebou! No, tak to bychom prozatím měli, co Josefe? Nerozumím tomu. Už o tom nechci mluvit. Budeš muset. Věř mi. Amando, prostě mi věř. Věřím ti. Tak proč tedy nevěříš ty mně? Čím míň budeš vědět. Já nejsem dítě. Je to bezpečnější. Cože? Já ti to vysvětlím. Kdy? Až bude po všem. Rio. Copacabana. Ipanema. Kanáry. To je, jako bys říkal Jupiter, Venuše, Mars. Že ty mi nevěříš. Amanda, pojedeme tam. Slibuju ti to. Podle dodáků 320 ingotů. Kolik vážili? Asi tak 10 tun. Takže jeden měl... Dobře, 35 kilo. Šílenství. Jsou blázni. V kabině by měl být další řidič, kabina má být zamčená, jištění, ozbrojený doprovod ve voze, rádiové spojení, růza. Zmizelí se ohlásili? Zatím ne. Dobře, inspektore. 4 miliony liber ve stříbře, nákladní auto bez přívěsu a 3 muži. A co myslím? Stříbro patří náhodou komunistickému bloku. Je to ironie, když okradou přátele, tak nic, a když nepřátele, zasáhne CI5. Takovou práci neprovedl jen tak někdo. Podle kriminálního tak 3-4 firmy. Kam jízili? Do Tilbury, potom přes kanál. Zimě pravidelná linka. Kdo to věděl? To bys nám měl říct ty body. Krádež stříbra gang vystupoval jako silniční policie. Kočičko, právě jsem se rozloučil ve výtahu. Rádi jsme tě viděli, Harry. Ozvi se zase někdy. No, nevítáš mě právě s hudbou, ale úsměv by byl milý. Jistě prapory nejsou, tak se budu smát já. Trošičku. Co je? Svěř se mi. Mám strach. Harry, nevím, proč se tady s tebou chtěl Joe Merhart setkat. Ani o čem jste mluvili. Ale zřejmě to souviselo s tím, ale... Prosím tě, Amando. Asi bys měl něco vědět. Povídej. No, možná to není důležité, ale myslela jsem... Tak mluv. Jeden Debořin přítel, Doyle, je Polda. Ano. Zvláštní oddělení, CI5 nebo tak nějak, já mám hrozný strach. Byl tu včera odpoledne. A dál? Ptal se, dával mi otázky. A jaké? O Josefovi, o mně. Já nevím. A když jsem tohle viděla, co mám dělat, Harry? Když váháš, tak nic. Ach, bože můj! Ale no tak. Ty máš strach? Jen klid.
Řekni, ten Doyle ví o mně? Ne. O mně jsi s ním nemluvila? Nikdy. A nikdy mě neviděl? Poslyš, no tak posaď se. Pěkně se uklidníš a pak si na můj účet vyjedeš někam ven. Já mám práci. Poslouchej, odjedeš z Londýna. Někam na venkov, za matkou, než bude klid. To není tak snadné. Doyle říkáš? CI5? Ne, okamžik. Zní to dutě? Co s vinou? Trochu jo. Odposlech. Teď poslouchej, nechceš se do toho namočit, že ne? Tak teď mlč a odjď, dokud to ještě jde. Myslíš? Nemyslím, vím to. Sedni do auta a jeď. A pamatuj, nikomu ani slovo. Zlom vás. Anglie! Anglie! Vzpomínáš na to, Georgi? Já ne, Elene, já jsem fandil Skotsku. Upřímnou soustrast. Proč tady? No, každý rok děláme nějakou změnu. Výroční schůze jsou hrozně nudné, tak aspoň měníme místo. Kde se scházíte? V kabině rozhodčích? Ne, tak docela. Loni nás bylo přes 400, víš? O mě dost. Tak jak ti můžu pomoct? Stříbro. Kupuješ? Ptám se. Je to dobrá investice? Za jaké období? Posledních pár let. To byl dost atraktivní obchod. Začátkem 70. let se platilo stříbro $2 za unci. Na jaře v 79. $6. V létě téhož roku to bylo už $11. Potom se někdo pokusil vehnat trh do úzkých a když bublina praskla, bylo stříbro na $50. Pak přišla pohroma. Rychlý vzestup, rychlý pád. Zpět na $20. Ve čtyřech dnech poklesla cena na 55%. To je znáte. To jistě. Bledí makléři pobíhali po celém Londýně a hledali vysokopoložené římsy. A co profesionálové? Ti nechamtiví poslední 3-4 roky. Neznám nic lepšího. Já chci. Ne, já tam budu dřív, já. Já. Mami, tam je strašidlo. Víte, pane Kauli, používáme kysličník stříbra při výrobě fotografického papíru. Ano? Ano. Ale vždyť to stříbro vracíte zase do Londýna k prodeji. Jen občas, když máme nadbytek. Občas, pane velvyslanče? Podle mých informací jste jedni z největších individuálních podnikatelů na londýnské burze Skovy. 45 milionů v posledním roce. Je to kvetoucí obchod. Fotografický? Ano. Co by dělal turista bez kamery? Co ty rozostřené záběry londýnského Tauru? Cynik by řekl, že vaše obchody sledují kolísání cen na burze. Pane Kauli, chcete tím říct, že spekulujeme? To jistě ne. Ale musím říct, že vaše bezpečnostní opatření byla víc než kavalírská. Spíš žádná. Ano, to je tím, že máme naprostou důvěru v britskou policii. Vozit taková kvanta stříbra sem a tam je nebezpečná hra. A pan Merhard... To je pan Kaulis. CI5. Pane Kauli. Pan Merhard je z obchodního oddělení. Pan Kauli se divil, čemu potřebujeme tolik stříbra. Pro náš fotografický průmysl. Stříbro je hlavním prvkem při výrobě fotografických filmů. Slyšel jsem. Promiňte. Hned se na to podívám. Dodávky jsou velmi pravidelné. Správně. Například vaši agenti vědí ovšem již 10 dní předem. Ano, to jsem netušil. Je možné, že by došlo k úniku z vyslanectví? Úniku? Informací. To těžko. Budete to vyšetřovat? Okamžitě. Dobře. Daleko snazší, víte, a také daleko jistější je dát vaše zboží do sejfu v Londýně a obchodovat s papíry. Pane Kauli, a jak by to pomohlo našemu průmyslu? Jistě. Viděl jsi to?
Znám horší. A co se povídá? Nic. Mám problém, Roy. Ano. Zlikvidovat. Fotka a adresa jsou uvnitř. Jo. Je to ale drahý. To tuším. Rychle? Už jsem někdy nespěchal. Zmizela během včerejška. A co, přátelé? Nic. Žádný hovor, žádná zpráva. Ani žádný vzkaz. Dělává to? Ne, to spíš právě naopak. Vzala si spokoje šaty? Mm. A taky kufr. A co je její auto? Je taky pryč. Aspoň máme značku a číslo. Nechovala se v poslední době divně? To bych neřekla. Bála se něčeho? Ne, o tom nevím. A neměla nějaký dopis nebo výhružný hovor? Ne. Víte, mrzí mě, že vám nemůžu pomoct, ale... A co, přátelé? Máš dost času? No jo, mám. A co ten chlap, co tu tehdy byl? Ten Harry? Harry? Harry Walter? Ten obchodník? Ten má koně, že jo? Jo, sázky a uplácení. Křivárny? Jo, říká se to. Ale nic nedokážeš, když nevíš, jak to bylo. No, dej mi radši adresu měněných rodičů a číslo, co by nám mohlo pomoct. Máš tu adresář? Jo, okamžik. Kouknu se po něm. Hezký bydlení, že jo? Jo, Debořin otec dělal do nafty. To jo. Kdo nechal prověřit Merharta? 4-5. Z jakého důvodu? Možné ohrožení bezpečnosti ve spojení s písařkou z ministerstva obrany. Víme o něm něco? Jen co je ve složce. 3-7 dostal tu informaci od M5. Zdá se, že nejezdí moc domů. Má radši západ. Úpadek mravů. Možná se vyplatí ho den dva sledovat. Mám to zajistit? Proč ne? Vždyť říkám. Tak ještě jednou. Nikdy jsem je předtím neviděl. Nikdy. Kolik jich bylo? Jeden polda. A dva v červených vestách. Zbraně? I zbraně. Spletl se, jsi nepozorný. Unavený. Tak unavený, jo? Co bylo dál? Vylezl jsem z kabiny. Proč? Proč? Já se ptám. On mi to nařídil, tak proto. Jsi poslušný. Veze stříbro za 4 miliony a klidně ho poslechne. Byl to Polda. Nebyl. Myslel jsem si to. Tak on si myslel. To je špatně, svazuje to. Tví mě na... V kanceláři máš taky kafe. Já vás neznám. No a co? Hezky sip. Na jedlu? Jak bude třeba. Tady. Hoď to do sebe. Dobrý. Cigaretu? To bych rád. Dobře to. Nemám na to, vzali mi prachy. Já vím. Bude se ti líp mluvit. Než začneme, já nic nevím. Tak nic? Jo. Dobře, věřím ti. Věříte? Jo, tak jsme se domluvili. Jo. Věřím ti. Vážně? Jo. A neodejdete? Ne, aspoň zatím. Taková obvyklá rutina, jo? Jo, jako dřív, tak i teď. Pravidelně? Jako hodinky. Vždy v úterý? Nebo v pondělí, to je fuk. Pondělí, úterý, to je fuk. Jo, je to furt stejně dlouhý. Hm. A dál? Jel jsem z Tully Street jako vždycky. S někým? Ne. Ověřil jsi to? Ovšem. Všechno tip-top. Normální. Zastavili mě až oni. Měl jsi podezření? Ne. Jel jsem kolem signálu. Říkal jsi, že jsi měl jet v pondělí. To jo. Tak co se tady stalo? Auto? U nás ne. Posunuli to najednou. Kdo to byl? Kancelář. Myslivna. Jeď tam, jeď sem. My se neptáme. Jo, to znám. Zdravím. Vy jste matka Mandy? Jistě. No jistě. Poznal bych to na hony. Ty oči. Neskutečné. Co si přejete? Ech, drobnost. Hledám vaši dceru. Ona tu není. Ne? Ne. A kde je? Jela na koni. Ech, proč ne? Krásné počasí. Ona vás čekala? Malé překvapení. Je buď ve stáji nebo v parku. Najdete ji. Dobře. Díky. Koho mám ohlásit? Najdu ji, jen klid. Prosím. A, díky. Naše je vpravo. A? Chtěl jste pálik? Ještě ne. Podle dopravní kanceláře změnila termín sama ambasáda. Ambasáda? Volali v pátek odpoledne. To je zajímavý. Otázka zní, v čem je rozdíl mezi pondělím a úterým? Co tohle?
V pondělí dopoledne vypadne jistý Dusty Rhodes na slušnou kauci z vězení. Kdo je to Dusty Rhodes? Řidič. Pondělí, ne úterý, jo? Jo, tak. Dobře, nechám to zjistit. Všechny firmy, kde Rhodes dělal, jistě tam něco najdem. Víme, kdo volal z ambasády? Konečně se ptáš. Josef Merhart. Jak je to dlouho? Tak hodinu. Pamatujete si jméno? Myslím, že žádné neřekl. Dobře, já ho najdu. Děje se snad něco, pane? Ne, kdepak. Měl u sebe příruční kufřík. Takhle velký. Dobře. Mandy, vrát se, skloň hlavu za jeho krk, dej hlavu dolů! Skloň se! Jeď za stromy, Mandy, skloň hlavu! Co se s ním stalo? Je v místní nemocnici. Co mu zabrání utéct? Zlomená noha, natržená slezina a podezření z fraktury lebky. A co Mandy? Neboj se, je v bezpečí. Co je ti? Nic. Ještě před 3 týdny jsme byli 2 normální holky. Pořád jste normální. Jdi, dodělám to. Ne, tady není, lituji. A kde je? Na venkově, u matky. Jak dlouho bude pryč? Netuším. Vrátí se do konce týdne? To já nevím. Aha. Děkuji, Deboro. Naschle. Zbohem. Kolik je zatčených? 7 zatím. A zatím žádný nepromluvil? Ne. Chápu vaše nesnáze. Nechápete. To nemůžete. Všichni mlčí. A po Stříbře jako by se slehla zem. Jedno odpoledne v Ljubljance by stačilo. To není náš styl. Co vaše vyšetřování? Moje? Kolem úniku informací. Ach tak. Zatím nic zvláštního. No, není to zrovna Hilton, ale jde to. Chci jenom vědět, jestli po mně bude zase někdo střílet. Zkusíme tomu zabránit. Tak. 8-5. Celkem 13. Ty jsi pověrčivá, jo? Ani ne. Dobrý. Jo? A nechoď kokru. Bože, to tu mám lézt po zemi? Přenesou ti televize a máš tu taky telefon. A tamhle leží pár knížek, vydržíš to do oběda? Ty chceš odejít? Jo, na chvíli. Nikoho nepouštěj dovnitř. Zamkni dveře. A když zavolej Hoří? Radši schořím. Tak nějak. Čau. Nezamkla si? Dejme chvilku. Zamkni.
Subjekt opouští ambasádu, má sebou kufry, možná je na útěku. Ne, jsem v hotelu. Proč? Proč? Vždyť jsem ti to říkala, ten chlap mě chtěl zastřelit. Určitě. Takové věci člověk ví dost jistě. To ses musela vyděsit. To je hodně slabé slovo. Ubožátko. A kde jsi teď? V tom hotelu. Ve kterém? To nesmím nikomu říct. Mandy, já nejsem nikdo. Víš, jak to myslím, Harry? Ne, nevím, jak to myslíš, Mandy. Chybíš mi, chci tě vidět. Chci ti koupit aspoň něco k pití. Až bude po všem. Dobře. Jsem smutný. Ale mohla bys mi dát aspoň telefonní číslo, abych ti mohl čas od času zavolat. To nesmím. Kdo to pozná? Copak znám všechna čísla hotelů v Londýně? Dobře. 937 02 19. Pokoj 85. 0219, mám to. A teď poslouchej. Promiň, někdo mi sem právě přišel, pak ti zavolám. Pa. Pa, Mandy. Hotel Hardy, dobrý den. Nevadí mi, že čekáš v autě, ale vadí mi, když tu kouříš. Oh, pardon. Máš u mě vroubek, Kroji. Ano. Tvůj najatej vrah mě zklamal. Cože? Jo. A ten můj problém sedí na zadku ani ne 3 mile odtud. To je zlý. Velmi zlý, Roji. Tak poslouchej. Hotel Hardy, Cromwellova ulice, pokoj 85. Vyřiď to. Já? Ty. Někdo tam dojde. Roji. To jsi už udělal jednou. Vyřiď to sám. Tak to už stačí, pane Merharte. O čem to mluvíte? Mám diplomatickou imunitu. Mé průkazy? Vás neopravňují krást. Ani okrádat svou vládu. To je nedorozumění. Vysvětlíte to panu velvyslanci, už jede. Nesmíte mě držet. Já bych to na vašem místě neskoušel. Je vám doufám jasné, že mě za to zastřelí. Víš, jak to myslím, Harry? Ne, nevím, jak to myslíš, Mandy. Chybíš mi, chci tě vidět. Chci ti koupit aspoň něco k pití. Sadím se, že s ním má ještě jiné úmysly. Kdy to bylo 9:06? Je to tak 20 minut. To je ten Harry s koňma? Jo, Harry Walter. Ať se stane cokoliv, třeba úplná blbost, dáte nám vědět. Jistě. Pane, dovezte to do hotelu Hardy, ano? Ke vchodu. Jistě, pane. To je dobrý. Děkuji vám. No tak, kde jí máš? No, kde? Hraju s vítězem. Čtyři, pro 7-1. 7-1, slyším. Je něco? Konec. Je klid. Konec. Zavolejte, kdyby něco bylo. Konec. 7-1, konec.
No, konečně. Lech to, řada 4, to jsem měl v řadě 4. A ty si řekne. No jo, takový už je život. Už mám hlavu. To je. No máš tam seznam, vyber si a zavolej na recepci. A vrátíte nám ho? Máme jinou možnost? Řekl bych, že ne. Oh, okamžité odvolání, z naléhavých důvodů. Jeho dítě... Stůně. Mhm. A kdy? Zítra. Chybělo nějaké stříbro? Ne. Prosím, věřil jsem vám právem. Obviníte ze všeho Merharta? No, proč ne? Korumpující vliv západu působil dlouho. Příště si dáme pozor. A to je vaše konečné rozhodnutí? No. Jak se to říká, podlehl ďábelskému mámení. Tady je Kenton, pokoj 86. Ať mi vrátný přinese zavazadla, prosím. A odvezete ho na velvyslanectví. Večer? Stačí až zítra ráno. Rozumím. Je něco z hotelu? Zatím nic. Informujte mě. Rozumím, Alfa 1. Konec. Kde je to? Pokojový servis, pane. Pojďte. Už jsem se nemohla dočkat. Chcete podpis? A kde je můj rozbív? Rozbív není. Tak máte šunku navíc. Souhlasíš? Beru i koňský salám. Jo. Pardon. Díky. Prosím, děkujem. No klid, no tak je po všem. Je klid, pojď. No tak pojď, je po všem, no, no tak. Kdo? Josef Merhart. Ne, to neznám. On vás ano. Má i vaše tajné číslo. Neuvěřitelné. A co vám povídal? Stříbro. Přepadení na dálnici, ano? Aha, ano. Čet jsem o tom v novinách. Podle něj jste to financoval. To je mi novinka. Založil jste ho k tomu kauce za Rodese, najatý vrah z Guernsey. Stálo vás to jmění, že ano? K čemu směřujete? K velvyslanectví. Přečtěte si to pozorně. Co je to? Potvrzení. Za navrácení jejich stříbra. Všeho. Nemělo přistát ve vašem přístavu? Milí lidé. A vděční. Kde pak je? Zrovna snídá. Nezatkneme ho? Jistě, body, jistě. Kdy? Jednou. No proč ne dnes? On počká. Neboj se. Šťastnou cestu. V
českém znění dále hráli Petr Svoboda, Karel Chromík, Simona Stašová, Jitka Sedláčková, Otakar Brousek mladší, Radan Rusev, Jiří Čapka, Zdeněk Hes a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.